Tak jo, Wendy, a my dneska teda máme téma suprahodivost. Já si myslím, že spoustu lidí už toto slovíčko asi někde slyšelo, ale spíše z toho pohledu fyziky nebo kvantové fyziky, ale ty to chceš uvést dneska na pravou míru. Chceš to popsat spíše z toho duchovního nějak směru, když to tak řeknu, nebo z té trošku duchovní sféry. Co to teda podle tebe znamená, když se na to podíváme tady z tohoto směru? Jak bys to teda specifikovala, definovala pro ty, co to třeba nikdy neslyšeli, nebo to znají fakt jenom z toho pohledu té fyziky? Jak by si to popsala třeba lidem, kteří o tom nikdy neslyšeli ještě a nemají vůbec žádnou zkušenost tady s tímto tématem? Tak jo, já myslím, že hodně lidí to hlavně rozčiluje, že jako co si ta Vendula dovoluje tady dávat nějaké názvy, občas mi to i napíšou, že jako, že už to je vrchol a i trošku více laskavě, ale neméně jízlivě. A já bych chtěla říct, jako, co je komu potom, co já si dávám za názvy. To je jako kdyby mi někdo Mhm, mluvil do toho, jaké dávám jména svým dětem. mhm, A mhm, použila jsem slovo supravodivost na něco, co je běžně známé, ale právě, že mi to přišlo rychle vysvětlující. mhm, Jo? A že mhm, právě když už mám určitou základnu v uvozovkách svých lidí, kteří mě sledujou, tak když řeknu supravodivě nebo supravodivost, tak oni už ví, jo. Samozřejmě, že chápu, že když přijde někdo nový a ty to slyší, tak neví, o co se jedná, ale od toho jsou tady tyhle videa, od toho je x videí na YouTubeku taky už daných, můžou se mě zeptat třeba. A já teda tu supravodivost jsem použila protože hledala jsem výraz pro to, co se mi dělo v těle. Nebo co se mi jako už týdny dělo, no v těle vlastně, v těle v mysli. A říkala jsem si, že zadám na internet do Google, že zkusím zadat, ježiš, jak se to jmenuje, je to dneska, já mám úplně dneska vypnutou hlavu, takže těžko scháním slova, ani v obchodě jsem si nevěděla rady, co koupit. mhm. Ale indicie, ne, indicie, takové ty, no prostě jak máš slovo, chceš ho někam napsat, aby Ano, ti vyjelo ano. něco, nevím. Jak kdyby indicie, znaky prostě, nebo jak No, to říct, no, já omlouvám se všem rozumím. intelektuálním divákům, které dneska asi neobšťastním. To zvládne. No, takže jsem si zadala ty slova do Google, Klíčová slova ty, prostě, dá se ty říct. pocity a to, co se ve mně dělo. A vyjelo hned první, vyjelo supravodivost. A upřímně já jsem to taky slyšela jako poprvé, jo? Nebo možná jsem to zaslechla někde ve fyzice, ale víš co, už Mhm, tak úplně matně. No a když jsem si to otevřela, tak vlastně popis té supravodivosti na fyzikálním tělese úplně přesně odpovídal tomu stavu. Úplně. mhm. Jo, si říká, no to je dokonalé, díky za zprávu, ale mi to takhle chodí, mi stačí se jako zeptat a vím. A pak mi lidi píšou, mě by prostě zajímalo, odkud vy čerpáte ty informace? No odkud, prostě od nikud. Tak jako když někdo získá tu informaci první, tak taky asi ji nepřečetl v nějaké knize. Mhm. Čímž neříkám, že ji mám první, ale umím si to tak prostě načíst, umím sama sebe poslouchat, tak. Mhm. No a vlastně ta supravodivost z toho fyzikálního hlediska znamená, že těleso určitého charakteru, většinou nějaká třeba sloučenina, schlazené na velmi nízkou teplotu. Od roku 2021 už vědci přišli na sloučeninu, která funguje supravodivě už při 15, plus 15 stupních, což je vlastně skoro teplota těla, to je úžasné. A když se to předtím schlazovalo na opravdu hodně minus stupňů, tak vlastně to těleso přestalo vykazovat odpory úplně. Čili ta elektrická energie, kterou má každé těleso, má to i naše tělo, elektrická a magnetická energie, z toho jsme tady tvoření, tak ta elektrická energie začala úplně volně prostupovat tím tělesem, bez odporu. A tím se ta magnetická energie začala vytlačovat ven a to těleso začalo levitovat, jo? Což byl ohromný objev. Oni si říkají, to je úžasné, protože potom vlastně víme, proč fungují létající stroje a levituje to úplně tiše, nepotřebuje to žádný pohon, že? No a já jsem přišla na to, že tohle celé dokážou i naše těla. Jo? Že vlastně ve chvíli, kdy to tělo je prostupné, tak a nejsou v něm odpory, kde by se ta energie zachytávala, tak v tu chvíli skoro levituješ, dá se říct. Minimálně na duchu,
určitě levituješ, ale jako můžu říct, že se cítíš i jako lehčí, jo. A říká se, já jsem teda nikoho opravdu levitovat neviděla, ale běžně se říká, že jogínští mistři levitovat umí, tak je to možné, jo. A klidně bych tomu i věřila. No, takže vlastně já jsem začala více bádat sama na sobě. A já když bádám sama na sobě, tak to pak hned předávám dál. Za což bývám často jako peskována, že jsem to dostatečně neověřila, ale mně to stačí ověřit na mě a pak už to jede. A zjistila jsem, že vlastně my děláme velikánskou chybu, že my zjistíme v těle a v mysli budu to považovat za jedno, jo? V těle a mysli zjistíme nějaký problém. Já mám problém. Tak třeba to bude mentální problém. Jsem hrozně žádlivá, jo, takže teď jsem hrozně žádlivá, teď jsem na to přišla a já nechci být žádlivá, protože se mi to nelíbí, protože se to nelíbí mojemu partnerovi, ubližuju okolí, otravuje to můj život, tak já s tím půjdu něco dělat. Což už ale znamená, že já vlastně tomu stavu začnu vytvářet odpor. Já mu říkám, já tě tady nechci a tím pádem ho jenom udržuju v těle. Což bylo pro mě velké probuzení, protože mi došlo, že ty roky spirituální práce na sobě vlastně byly opakem toho, co jsem chtěla. Takže vlastně za celou tu dobu jsme dostávali jenom myslí pod kontrolu to, co nám na sobě a v sobě vadilo. Takže my jsme získávali kontrolu nad tím vším. Mysl a ego se uklidnilo, řeklo si, jo, dobrý, mám to pod palcem, už to nebude bolet, už mi to nebude otravovat. No nicméně, čím více se člověk dostává k těm dveřím té supravodivosti, což jdeme všichni, pořád všichni jdeme stejnou cestou, takže čím více se začneš dostávat k těm dveřím té supravodivosti, tak ono ty techniky a ta kontrola vlastně přestává fungovat. A ty už tam stojíš a zas ten problém, který jsi měla před 10 lety, se vrátil. Jak to, když jsi ho předtím vyřešila? Jak je to možné? Což byl pro mě další šok, protože jako hej, tak já tady už jsem si myslela, že jsem si vyřešila strach z mužů, a já nevím, takovou tu obranu ženskou, jo, všechny takové ty ženské neduhy, to ženství vylečené, já už to přece mám a nakonec jsem zjistila, hej, že jako nemám, že vůbec, že to je zpátky. Jenomže úžasné na tom bylo to, že už jsem si čuchla k tomu tématu té supravodivosti a věděla jsem, že s tím nemůžu nic dělat. Že právě teď je ten čas, kdy už moje tělo i moje mysl je zrala na to nechat být, ne s tím něco dělat. A hlavně už jsem věděla, že ono s tím nic ani dělat nejde. Že jakmile převezmu další techniku, tak už tím vyjadřuju nedůvěru k celému tomu božství, k celému tomu příběhu, který je mi dán a zasahuju do něj neprávem, rozmazlenecky a egoisticky a vlastně tím dávám jenom egu pocit, že je Bůh, že je ten malý faraon, který si tady teď může vyskakovat a dávat se na roveň Boha a myslet si, že ten příběh můžu měnit. A musím říct, že tohle mě strašně osvobodilo. Jako neuvěřitelným způsobem mě to osvobodilo. A pro mě je teď život ohromně jednoduchý. Já neříkám, že se mi nedějou těžké věci, naopak, vrací se mi to, co jsem dřív dostávala pod kontrolu, tak se mi znova vrací. A musím říct, že jsem měla fakt jako několik hodně perných týdnů, kdy jsem znova prožívala obrovský strach z mužů, který se projevoval jako zlost, nenávist, popudlivost, bezdůvodná úplně a bylo to fakt hrozné pro mě. Ale nakonec jsem to vzdala úplně, úplně nešlo to ani vzdát, takže já jsem ani nechtěla být v odporu s tím, že to nejde vzdát, takže já jsem vzdala to vzdání. Říkám, já už to fakt seru, já už prostě jestli tady mám takhle žít, tak ať fakt radši, ať tu nejsem, protože tohle ne, takhle se to nechce, prostě tohle tak nemůže být a já s tím nemůžu nic udělat. Čili bože, vem si mě úplně celou, mi to je jedno. No a potřebovala jsem odpustit sama sobě, přijmout sebe samu, že jsem taková a že vlastně za to nemůžu, že jsem taková. Že nemůžu samu sebe měnit, protože tohle je něco, co mám nahráno v genech, po babičce, po mamince, po prababičce, že to tam prostě je. A jestliže já s tím tady budu bojovat, tak jenom vyroste ze mě další popudlivá, protivná baba, která bude dělat potom další zase protivné děti a zase to budou řešit moje dcery. Tak jsem si říkala, tak já už to fakt sedu. No a musím říct, že když jsem si odpustila, tak jsme jako ukápla mi slzička, že to mě nenapadlo vlastně odpustit sobě, že jsem taková, přijmout se. A skutečně to musí být opravdové, jo, to nesmí být jenom na oko. Jak je to jenom na oko, tak to nefunguje. No a druhý den to tam nebylo. A od té doby to tam není. A je to pryč. Ale jestli
Pozor, já už neříkám, že jsou věci pryč. Já říkám, teď už to není. Jestli se to vrátí za 10 let, já nevím. Chápu, Takže chápu. supravodivost, jenom to shrnu pro diváky. Supravodivost není zbavování se odporu, to pozor, to by byl odpor. Supravodivost znamená, že já konečně jsem první v tom rodě, kdo nechává všechny ty starosti, ty problémy a ty nemoci tam, kde jsou a ať si dělají, co chcou. Tak. Napadá mě písnička od Beatles Let It Be. Si myslím, že je úplně vystihující, prostě nechat všechno být, plynout hezky ve flow a přestat se asi furt snažit na něčem pracovat. No. Ty si právě i hezky pojmenovala takové ty 3 prostory, když to tak řeknu, jakoby je hmotný, nějaký astrálně hmotný Astrálně hmotný a pak už je a jakoby supravodivý. pravodivost. Teda. A ty si myslíš, že každý si musí jako těmito všemi nějakými fázemi projít? Nebo protože mě třeba překvapuje, že třeba můj přítel, ten v životě neřešil nějaký osobní rozvoj a jak myslet, meditace vůbec. Ten vždycky se mi jako nesměje, ale prostě mávne nad tím rukou. Dělej si, co chceš, já jsem prostě v pohodě, nic takového nepotřebuju. A on fakt podle mě dělá to, co jako dělat má, že on prostě přijímá věci nebo ty situace, jak mu chodí, on se z ničeho nehroutí, nesnaží se furt na něčem pracovat, něco měnit, on to prostě bere přesně tak, jak to je, ale v životě na sobě nějak nemusel právě pracovat, podle mě si nemusel ničím takovým vůbec jakoby procházet, ale vlastně to žije, že mě kolikrát připadá, že on je ještě vědomější v tomto než já, že přesně ví, jak se k určitým prostě situacím jako stavět a fakt je úplně v pohodě. A já, která se tady celé roky snažím právě na sobě pracovat a furt ty meditace a tohle, tak říkám, že to je úplně hovno. Tak jako jo, že to někdo má tak přirozeně prostě v sobě. A vlastně, že takový ti flegmatici mají nakonec úplně takový, víš, nejlepší, nejklidnější život mě připadá, nemusí nad ničím furt nějak jako dumat, s ničím bojovat. Asi by bylo bláhové si myslet, že supravodím, že astrálně hmotným prostorem procházíš jenom tím, že jako si v nějaké ezospirit sféře. To je nesmysl. Jo? Prochází si tím prostorem každý, protože musí. A tím bychom možná mohli krátce popsat, velice krátce popíšu ty prostory. Určitě. Hmotný prostor je ten, ve kterém vyrůstáme. Je to vlastně prostor té první čakry, kdy ty si říkáš, hej, tak musím se tady postarat o živobytí, já nevím, nemám na jídlo, jo. Je to takové ta boj o existenci, jo. Ten člověk je plný strachu, bojí se a to je jedno, jestli se bojí jít po tmě do sklepa, anebo jestli se bojí, že mu přijde domů exekutor. Prostě je to období plné strachu. A často je to takové období otroctví až, jo? Takové si zaměstnaná, nebaví tě ta práce, děláš, co nechceš, za málo peněz, ať si každý tam najde, co tam měl. Potom ale ti to už nestačí a říkáš si, začneš si všímat okolo sebe, že to lidé mají jinak a začneš se jima inspirovat. Což už znamená, že si otevřela dveře vlastně do toho astrálně hmotného prostoru, kde ti je vkládáno, anebo je to vlastně i povinnost, je to tvoj vývojový stupeň, začneš si myslet, že ty ten svět můžeš ovládat. Takže to nemusí být jenom ezospirit sféra, ono to může být sféra workoholiků, může to být sféra lidí, kteří, já nevím, opustila je partnerka, najednou začnou prostě něco dělat, jo, se sebou, začnou cvičit hodně, jako aby právě ovládli ty svoje temné stíny, tak začnou něco se sebou dělat, každý něco. Někdo holt si zajde na, já nevím, kvantování a někdo prostě přestane chlastat třeba, jo, protože si myslí, že tím se spraví. A ve chvíli, kdy vlastně ty už si na konci tady tohoto prostoru, což říkáme pro diváky, říkáme to velice zkráceně, když už si na konci tady tohoto prostoru, tak vlastně už si unavený z veškerého dělání na sobě, už jakoby vzdáváš to, říkáš, už nemůžu, prostě, teď to nefunguje, teď to nepomáhá, teď mám třeba konkrétně chlap, jo, mám už třetí ženskou, můžu prostě na rukách nosit, jsem po třetí ženatý a ona zase mě opustila, jo, to je taky procházka tím supravodivým prostorem. A nebo já nevím, už prostě si vyzkoušela všechny možné techniky a prostě pořád máš ten vaginální výtok a nevíš si s tím rady a žádný doktor si s tím neví rady. Může to být cokoliv. No a ve chvíli, kdy vlastně ty to vzdáš, nebo už to vzdáváš, tu práci na sobě, tak ti začnou chodit zase inspirátoři, kteří ti začnou říkat, ale nemusíš, stačí, když to necháš být. A ty, ale jak to mám nechat být? Protože ego neumí nechat věci být. A jde vlastně o to, že ty začneš upozorňovat to ego na to, že ho vidíš
že ho vidíš, co s tebou dělá a že vidíš, že si tady hraje na Boha Všemohoucího, ale že to není pravda a že ty to dobře víš. Mhm. Ale že ho chápeš a nehodláš mu brát jeho hračky, ale taky už se sebou nenecháš zametat. A to vlastně znamená, já to vidím, já to prožívám v tom těle, je to hnusné, kolikrát to i bolí, ale nebudu s tím nic dělat. A dostáváš se do takového stavu pozorovatele, kdy v tom pozorovateli vlastně vidíš, co se děje s tebou, co se děje kolem tebe, co se děje v tobě, ale nejde s tím nic udělat, musíš si tím bahnem prostě projít. To tělo, ne ty, protože ty se na to díváš. Ale to tělo to cítí, celé to cítí a není mu to příjemné a protože ještě si jako součástí toho těla, tak to holt s ním prožíváš, ale už ne takhle, už nejste spojeni, ale už si oddělená a jenom s tím soucitem a s tou hlavně trpělivostí a vytrvalostí se trváváš. No, Kdybys to no pak se ti pozorovala trošku z otvírají, dálky, prostě s nějakým nadhledem, ano, nebyla úplně ten pocit, jakoby, rozumím. takže už vlastně potom třeba ani nejsi schopná říct, mm, já mám strach, že prostě si nenajdu práci, třeba. Pak už řekneš, hej, ve mně je strach, že nenajdu práci. Víš, že už se od toho odděluješ, nebo ono se to tam bojí. Někdy jsem použila i hej, ono se to tam úplně bojí, nebo kolikrát třeba vyjedeš na někoho, třeba na dítě, na manžela vyjedeš, ale už víš, že si nevyjela ty. A už si prostě Ty říkáš, neidentifikuješ prostě. ano, No, už víš, že to tělo vyjelo. To tělo udělalo to, řekneš, hele, promiň, ono se to prostě stalo, pravděpodobně se to ještě stane, ale jenom abys věděl, jako nedělám to já, jo. A když to říkáš opravdu z té pravdy, tak ten druhý ti to věří, on nemá důvod ti to nevěřit. Jo, on řekne, aha, jo, já jako chápu, dobře, díky, že jsi mě na to upozornila, protože až se to stane příště, tak já si to nebudu brát tak osobně. mhm, mhm. Jasně, hele, víš co, právě že teďka, jak jsme se jí bavili na tom Instagramu nedávno, jak jsem ti říkala, že mám nějaký, no, problém, že se mi prostě furt něco vrací z té minulosti, něco, jakoby, co bylo pro mě nedořešené, furt se mi o tom nějak zdávalo, ačkoliv aktuálně si myslím, že mám jako hezký život, mám krásný vztah, všechno je v pořádku, ale furt mi tam něco prostě říkalo, ne, tady jsi to měla udělat tenkrát jinak, třeba by to bylo ještě lepší teďka, prostě takové nesmysly. Já jsem kvůli tomu nemohla třeba, nevím, 14 dnů pořádně spát. A říkám, proč třeba to mi tam furt leze, jako co dělám špatně. Tak jsem zase začala tady meditovat, uklidním mysl, zbavím se toho a furt to bylo horší a horší. A pak najednou, že jo, ty jsi mi nahrala tu hlasovku a je to právě, že zkusím přijmout, pustit, ať tam prostě nemám ten odpor a já třeba 3 dny na to říkám, ty jsem si na to vůbec nespomněla, na tu situaci a najednou fakt to odešlo a říkám, ty to fakt jako funguje a je to strašně jednoduché. Takže no, něco na tom. Tak, ono, když takhle do větru řekneme přijmi to, tak všichni úplně se chytnou za hlavu. Ale když to slyšíš v tu pravou chvíli, správně vložené do věty, tak je to vždycky jak jako bomba do hlavy. Jo, úplně to je jako, jak kdyby ti někdo dal kopačku a řekneš si, Mm-hmm. Ježíš Maria, proč mi to nenapadlo? Přesně No, tak. nenapadlo, protože mysl potažmo to ego je navyklé žít ty dramata a ono vždycky vybere tu situaci nebo vybere tu variantu, která je nejdramatičtější, protože z té žije nejvíc a nejdýl, že? A Ano. teď, jak my už jsme zvyklí vybírat ty nejdramatičtější situace, tak zapomínáme na to, že jsou situace i méně dramatické nebo i Mm-hmm. nedramatické a že můžeme zvolit i tyhle. A když právě přijde někdo, kdo už si tím prošel, kdo tě tím umí provést, tak Mm-hmm. pak stačí opravdu, já většinou klientům nebo i jako fanouškům, já nikdy nevím, jak jim mám nazvat, prostě lidem, co mě mají rádi a sledují mě, tak Ale já jim, no, já jim říkám, počkej, budeme říkat následovatele. followers prostě. No. Tak já jim většinou říkám to stejné dokola. A teď si vím, že mám třeba na týdenním průvodcovství ženu, kterou provádíš a teď jí několik dní po sobě říkáš pořád to stejné, jo, v pozměněné podobě, ale pořád to stejné. A ona třeba i za 3 dny udělá, ježíš, no lidi, jo. Mm-hmm. Pak 2 dny to jede, pak to úplně zapomene, jako bych jí za ten týden nic neřekla. A pak jí to řekneš znova a Ježíš Maria. A zas objev. Jak ta mysl, jak ona to nechce tu jednoduchou variantu. Ona chce tu složitější, ona chce to drama. A když jí řekneš, hele, zapomněla si jenom, že to je takhle, tak zás kopačka do hlavy. Ježíš, díky Wendy, úplně. No a právě, že ty si sama, když se to učíš sama vlastně, tak si jenom musíš vydržet, vytvořit ten nový návyk, nevytvářet to drama a pořád to sledovat z pozice toho pozorovatele. Mm-hmm. Rozumím.
Hele, a takže se domnívá, že teďka aktuálně ty za sebe bys úplně pustila prostě nejrůznější techniky nějakého seberozvoje a podobně, ale fakt si myslíš, že lidi by se hlavně měli naučit každou situaci, která ti do toho života přijde, nějakým způsobem přijmout, nebojovat s ní a prostě brát věci tak, jak jsou, nesnažit se všechno na sílu změnit, jo? Nebo jak bys to jako Ne, nebo... úplně, já bych nezahazovala ty techniky, protože Hmm. dívej, představ si, že jsi člověk, který vychází z toho materiálního světa, z toho otroctví a ty mu sebereš tu možnost být pánem toho světa, dělat si ty vision boardy, sledovat, jak se ti plní každé přání, sledovat, jak když se ti změní mysl, tak se ti změnila ta realita. To nemůžeš nikomu vzít, to je dokonalý Můžeš prostor. jakoby přeskočit prostě tu fázi, že No, od toho nějakého v první řadě asi sebepoznání, abys potom tak, nakonec fakt měla zase tu další fázi a říct si prostě jo, pouštím to, už nepotřebuji ani tohle. tak Jako přesně já na ty. sobě jsem to určitě všechno pocitovala, tyhle fáze, co si tady jakoby vyjmenovala, ale říkám třeba u toho mého přítele, mně připadá, že on si tím, jak kdyby ani neprošel a fakt celý život to má tak v nějaké jedné prostě lajně, nějakém flow, že jak kdyby to prostě nějak vnitřně všechno věděl a ani nepotřeboval si tohle vlastně uvědomovat nějak jako na sílu, nebo... Ale chlapi to mají zase trošku, už nemají to v takové dynamice, jak my ženy, Mm, ale mají to taky, nebo ještě je mladý, ještě je mladý. ještě mladý. Ale nicméně jako s těma prostorama nebrala bych to nikomu, to je prostě Mm, super prostor myslet si, že já můžu ovládnout ten svět, to je prostě bomba. Ale právě musí tě to omrzet. To je, jak kdybych ti řekla, hele, teď budeš milionář, ale víš co, ser na to, protože stejně je to zbytečné, přeskočíme tady tu verzi a ty, hej, ne, já chci být milionář, já to chci vyzkoušet. Ne, přinese ti to jenom potíže, stejně potom na konci toho prostoru, kde jsi milionářem, zjistíš, že o penězích to není. No ale já to chci zjistit, že o penězích to není. Tohle potřebuju, víš? rozumím, je to poznání prostě. No, mě pořád leží v hlavě otázka, jestli jsme teda tvůrci. Ty podle tvých nějakých posledních rozhovorů, co jsem slyšela, tak ty se teda domnívá, že tvůrci nejsme a že všechno, co se děje, tak už je tak nějak prostě dané a musíme si projít vším, co už tam máme tak nějak jakoby zapsáno a jenom se k tomu nějakým způsobem postavit, nebo prosím tě, můžeš mi ještě tohle nějak vysvětlit. Třeba Jirka Charvát říká to stejné, jo, ten říká, že vlastně k tomuto poznání, že nemáme jakoby nějakou svobodnou vůli, přišel třeba pomocí ayahuasky nebo nějakých, že jo, takto jako halucinogenů, ale ty to máš vlastně bez toho, ale říkáš v podstatě to stejné, že my nemáme tu svobodnou vůli se rozhodovat, co uděláme za hodinu, co uděláme za měsíc, za půl roku. Jak to teda podle tebe je, prosím tě? Protože pro mě třeba to poznání taky vůbec není nic příjemného, jako no tak já neovlivním, co bude zítra, co bude pozítřku, no to je divné, já potřebuji všechno mít naplánované, nalajnované, víš, že jako, já jsem různý plánovač, No. takže pro mě to bylo jako what? Tak A jak... tak to ti nikdo nebrání, jestli ti dělá radost plánovat, no tak plánuj, ale nehruď se z toho, když to bude jinak, že? Jako o Jasně. to jde. Tady ti nikdo nebrání si hrát s tím plánováním nebo s vizualizací. Dělej to, ale když se to nepovede, tak nehaš si na hlavu špínu, jako co si udělala špatně, že se to nepovedlo. Jasně. Uh, dívej to, ta pozice toho jsem tvůrce patří pořád do toho prostředního astrálně hmotného světa, kdy dáváme možnost tomu malému egu myslet si, ty jsi Bůh, pojď, ty si to vytvoříš, pojď, ty teď, když budeš lepší, tak změníš tu realitu a když budeš dostatečně meditovat, tak si ten milion vymedituješ měsíčně, jo, když budeš dostatečně, já nevím, rozdávat lidem lásku, tak prostě z tebe ten prachač bude, jo, protože stejné přitahuje stejné, víš. Mhm. A teď jako je fajn si to myslet, ale prostě na konci toho prostoru dojdeš do toho, že jako ne. A začnou se ti dít věci, kdy ty si říkáš, kurva, ale já dělám všecko úplně dobře, úplně nejlíp, jak jsem kdy mohla. A Mhm. stejně se to nepovedlo, tak to zkusíš znova a znova a znova a zase se to nepovede, protože už je ti ukazováno, už to pust, Vendul, už to pust, už to neměj ve vlastních rukou, není to tvoje práce, nemůžeš to nijak ovlivnit tady ten stav. A s tímhle se smířit je pro to ego hrozné. Bože, já se tak vztekala, že jsem ty situace svoje nemohla ovlivnit, protože já jsem byla mistr v ovlivňování situací, jo. Já jsem si uměla všecko změnit, všechno vyvizualizovat, všechno vole vymeditovat, všechno a najednou nic. No, takže ego dostalo po hubě, potřebovala jsem trošku sklapnout podpatky a držet hubu a přiznat,
že žádná svobodná vůle neexistuje, že tady prostě ten příběh je daný, je pevně napsaný a já mám to štěstí, že nevím, jak ten příběh je, protože nejsem ochuzena o tu hru, Mhm. protože já se teďkom jakoby, že studuju Bibli a studuju ty biblické příběhy a v celé té Bibli je napsáno, že všechno je to dáno už. Je to psáno. Mhm. A co je psáno, to nemůžete měnit, protože jinak jdete proti boží vůli a stihne vás trest. A ono to samozřejmě takhle zní jako hrozně, ale ve skutečnosti to potkáváme každý den, protože jakmile jdu proti tomu příběhu, jakmile se snažím vyvolat odpor vůči tomu příběhu, vždycky se mi něco stane, co se mi nelíbí. I Mhm. kdybych si měla zvrtnout kotník na cestě, vždycky se Mhm. něco stane, jo? Ale i ta dávka toho, kolik toho odporu já vkládám do toho světu, i ta dávka je daná, takže zase, když tam ten odpor mám, no nebudu se na sebe zlobit. Prostě teď jsem taková, teď jsem protivná, teď jsem žádlivá, teď se mi tady nelíbí. Ve chvíli, kdy už i tohle přijmeš jako boží vůli, že Bůh se chce skrze tebe prožívat tímto způsobem, tak mu nemůžeš to bránit. Protože kdo tady určil, že Bůh je dobrý? Jako kdo? Bůh je všechno. Bůh je dobrý, zlý, černý, bílý, žlutý, makový, jablkový, všecko. Takže jako kdo mi řekl, teď musíš vybírat to dobré z toho božství. A mně se obrovsky ulevilo, když jsem zjistila, že nemám, nejenom, že nemám vlastní vůli nad tím, co se děje, ale že nemám, to bylo pro mě nejdůležitější, že nemám ani vlastní vůli nad tím, jak se tohle tělo cítí. A Mhm. to bylo pro mě wow, jakože aha, takže ani s tímhle já nemůžu nic dělat, ani do toho já nemůžu zasahovat. A v tu chvíli prostě úplně ze mě odpadlo to břímě, že já se vlastně nemusím chtít měnit, Mhm. protože já tak, jak jsem úplně prostě, a to slyšíš, v tom ezosvětě se to často opakuje, tak, jak jste úplně nejlíp. Ale nikdo z těch lidí to nežije. Mhm. Protože hned zápětí ti řeknou, ale aby si, tak musíš udělat toto. Jo? Mhm. A Mhm. to je vlastně podle Bible, je to, já budu mít právě zítra rozhovor biblické působení na tělo, nebo Mhm. jinak se to jmenuje, ale prostě vlastně ty biblické příběhy prožívané v těle. A to je vlastně oblast druhé čakry, kdy ty chceš to ovládat, jo? Kdy ten Mojžíš vyvedl ten lid z toho otroctví, představ si jako svoji energii, kdy to vyvedl z toho otroctví Mhm. a teď ten lid začal mrmlat, jo? My tu jsme na poušti a my to chceme jako jinak a my máme žízeň a my máme hlad. A on jim říkal, do prdele, važte si toho, co máte, tak Bůh vám taky, vole, vás vyvedl z otroctví, provedl vám tady miliardu zázraků, vole, držte huby. A ne, my tady budeme brblat, jo? Když to řeknu nebiblicky. No a za to taky je stihl trest, protože na té poušti, což znamená v té druhé čakře, plné toho, té vlastní vůle, Mhm. plné té tvorby, ale i žádlivosti a tužeb, tužeb a všeho, tak tam byli 40 let místo 10 dní, Mhm. jo? Takže i my vlastně, chceš dělat odpory dobré, však si tam zůstaň, však tě nikdo nenutí, aby si odešla. Mhm. Mhm. No. A co jsem k tomu chtěla říct, nevím už. No. Jo, k té svobodné vůli. No, a tak vlastně jsou dva typy lidí. Pro jeden typ lidí je to žvást, jakože to ne, úplně to v nich zbouzí odpor, někteří mi omdlívají, někteří si přijdou stěžovat, že jim je úplně špatně z toho, co říkám. A já říkám, tak je to v pořádku, tak si toho prostě jenom nevšímej, prostě nedávej mi pozornost. Zůstaň si v tom, v čem jsi a věř si tomu, co ty chceš, protože ve chvíli, až ty dozraješ do toho, nebo až se unavíš v té vlastní vůli, tak uslyšíš, co já ti říkám. Mhm. Stejně tak, jako když si přečte knížku někdo, kdo jedná z pozice strachu a někdo, kdo jedná už z pozice lásky, tak tu knížku bude vnímat úplně jiným způsobem. Stejně tak někdo se na mě podívá a řekne mi, ty jsi čarodejnice, já se tě úplně bojím, ty máš ty satanské oči, jako to, jako vážně, jo? Ty máš ty satanské oči, já se tě hrozně bojím. Nevidíte to? Ona má v sobě úplně satana, vůbec se s ní nebavte. Jako to A ti pak tě tak lidi potká říkali, člověk, jo? jo, jo, jo. A Že- pak tě potká člověk, který má za sebou 3 klinické smrti a řekne ti, ty úplně záříš, ty jsi úplně čistá, ty jsi úplně dokonalá. No kurva, každý vidí, co potřebuje. Mhm. Mhm. Aha, jo? Jo, A jo. stejně tak to je prostě s těmi mými slovy. Já něco řeknu, ty to uslyšíš tak, soused to uslyší tak, Mhm. každý jinak. Mhm. Každý má A to tak je to poznatí super. někde jinde.
Jasně, hele, mě teďka ještě napadlo, já jsem vlastně tady nedávno, bohužel skončila v nemocnici, není to nic úplně vážného, ale zjistili mi ovariální cystu, vlastně během nějakých bolestivých stavů, co jsem měla, tak jsem skončila na emergency, kde mi teda, myslela jsem, že jsem těhotná, nebylo tomu tak, ale řekli mi, že mám cystu. Jo, nic hrozného, jediné, co je na tom asi jako hrozné, že se to stalo v Americe, kde je asi nejdražší zdravotnictví jako na světě, ale naštěstí teda musím zaklepat, pojišťovna mě v tom nenechala, takže dobrý. Ale Hmm. spíš šlo o to, že oni mi řekli, že fakt je to i docela velké, že je asi potřeba to operovat, jo. Ale já jsem s tím začala samozřejmě bojovat, říkám, ne, já teda tady nepůjdu v žádném případě pod kudlu, já si to vyléčím sama. Oni dobrý, dáme vám teda 6 týdnů, že jo, počkáme zase prostě po dalším cyklu, třeba se stane nějaký zázrak, třeba to odejde. Zjistila jsem si tady jednoho healera, jednoho léčitele, který prej tady prostě pomohl, já nevím, tisícím lidem, že jo, z celé Ameriky, léčil nádory, každému fakt jako pomohl, četla jsem si milion pozitivních recenzí, říká super a já vám ukážu, že já se toho zbavím sama bez nějaké operace tady, jo. Tak jsem šla k panu léčiteli asi 4krát, že jo, dala jsem si tam ještě nějaké jakoby sezení navíc, abych měla fakt jistotu, že to bude pryč. Začala jsem si tady dělat jogu na hormonální rovnováhu, začala jsem opět meditovat a tak dále. No a teď jsem byla na kontrole po 6 týdnech a bylo mi řečeno, že je to snad ještě horší, že jo. A já, to není možné, já tomu nevěřím, ten ultrazvuk je pokažený, protože já jsem dělala všechno, co jsem měla. Já jsem to měla přesně nastavené, každý den prostě jogu a tohle, ti na mě hleděli, že no prostě, ale to tam jako je, to se musí vyoperovat. A pak říkám, tak jestli to tam chce být, nebo jestli prostě je tam potřeba ta operace, tak mě asi fakt nezbýde než říct, OK, tak asi máte lékaři tady pravdu, pojďme do toho. Ale já tím, jak jsem šla hnedka do toho módu prostě a ne, tak já vám teďka ukážu, že já si to vyřeším jinak, tady s léčitelem a furt jsem si říkala, jak je možné, že on všem pomohl, jenom mě ne, tak asi tam byl fakt takový odpor, že nakonec to se mnou vůbec nic neudělalo, ještě to možná zhoršilo ve finále, jo, takže No, no, určitě mě to to vůbec nezhoršilo. nemine. Prostě bylo to zhoršeno právě proto, aby ty jsi odstranila ten odpor vůči těm lékařům. Jo, protože my tím svým vlastním energetickým vnitřním postupem nám budou předhazovány všechny odpory, které v sobě máme. A je to jedno, jestli máš odpor ke tchyni, odpor k lékařům, odpor k antibiotikům, nebo máš prostě odpor k výškám. Všechno, co v tobě dělá ten odpor, že ta energie nemůže proudit volně, tak ti bude předhazováno tak dlouho, až i tohle vzdáš. Takže lidi, co třeba jsou, nevím, v odporu s antibiotikama, no tak hold je potká tak jako těžký zánět, že budou škrábat zdi a prostě budou vděční za ty nejtěžší léky, které můžou dostat, aby se jim ulevilo. A nakonec zjistí, že se vlastně vůbec nic nestalo. Jako jo, když je užili, že pořád žijou, pořád prostě to hold, nevím, třeba budou mít týden průjem, no žádná hruza, ale už to tak nebolí aspoň, že? Takže dívej, jestli máš jít na tu operaci, tak na ní stejně půjdeš, i kdyby si se na hlavu stavila. Takže ty jenom sleduj, v čem jsem v odporu. Jsem v odporu s tou cystou, jsem v odporu s těmi lékaři, jsem v odporu s tím zákrokem a začít přijímat tohle, OK? Tak já vlastně vím, že s tím nemůžu nic udělat, takže pokládám se do rukou božích, protože i ten doktor je Bůh pro tebe, prostě je. To je celý ten tvůj příběh je vytvořený jenom pro tebe. A tady je důležitý point, uvědomit si, že realita nám nikdy neškodí. I když to tak může vypadat, ale ona nám nikdy neškodí. Ta realita nás totiž vždycky jenom vrací na cestu. Někoho více bolestivě, někoho méně, ale když si vemeš, že prostě, když si dáš když personifikuješ si Boha do role tatínka nebo maminky, to je úplně jedno. Chtěla by ti opravdu uškodit tvoje máma, která tě porodila, ten táta, prostě nechtěla, ale musí ti občas dát těch pár facek. Musí prostě, já nevím, tě nechat jet o zastávku dál tím autobusem, aby si se naučila v něm nespat, jo? Nebude tě budit, nebude tě kontrolovat, občas ti hold necháš tu aktovku doma, zažiješ si ten trapas té škole, protože tu mámu nebaví ti to pořád připomínat. A to je přesně jak v malém, tak potom ve velkém, jo? Takže když si uvědomíš, že nemůžu s tím vůbec nic udělat, protože všechno je to dané a hlavně ono už to jede, jenom moje mysl, která plyne v tom čase, který je ale iluze, tak ona to jakože ještě nezažila, ale ono už to vlastně je, tak si uvědomíš, že co se mi může stát nejhoršího je to, že umřu, ale jestli nemám umřít, tak stejně neumřu. Takže je to vlastně taky to není v mých rukou. A realita mi nikdy neškodí. Čili všechno, co mi přichází do života, je pro mě to nejlepší, i když se mi zdá, že ne. Jo.
Tak Ve finále je to hrozně osvobozující, fakt si tohle uvědomit. je, Jako určitě, je určitě úplně něco je, bláze. no. Takže To tady, ale neznamená, že jako nebudeš říkat ne, jo. Jsou tady situace, kdy právě, když jsi ještě v takové té fázi, tak se učíš říkat, hej, já nevím úplně teď, jestli mám říct jo nebo ne, no tak jak to cítíš, jaké to pro tebe je? Tak řekni ne. No, tak mhm, jo, tak řeknu ne, protože stejně o to nemůžeš přijít. Jestli to máš mít, tak to stejně budeš mít. Tak si vyzkoušej, jaké to je říct ne. A to jasně. je super Mhm, zkušenost naučit se říkat ne. mhm, Jo, všichni to víme, kdo jsme se to naučili. mhm. Je No. tak, no. No já jenom k tomu odporu k těm lékařům, to za mě asi úplně není odpor, protože já sama jsem zdravotní sestra, ale spíš jsem se vždycky snažila, jako než úplně bych šla, že jo, na tu operaci nebo tady tímto způsobem to řešila, tak vždycky jsem se na to chtěla v první řadě zkusit podívat nějak jako holisticky, nějakou jinačí třeba alternativou. A tím podle mě, jak všechny kamarádky mě volali, my jsme to měli to stejné, Veru, museli jsme hnedka prostě pod kudlu a tohle, tak já asi, jak jsem si nastavila do té hlavy, že jim fakt chci ukázat, že tak to není, že ne vždycky ti doktoři mají pravdu, tak asi prostě na just se to zrovna u mě nepovedlo, ale jak říkáš, no všechno je tak, jak má být, takže já věřím, že teďka jsem v nejlepších rukou a když nepomohl léčitel, určitě pomůže doktor a všechno dobře dopadne, no. No Ale přesně, a jako víš co, i kdyby si umřela, tak všechno dobře dopadlo. dobře, Protože se... Ne, ale jako vážně, jo? Teď jsem říkala, jasně. jak ona tohle může říct. Ale teď je to pravda. I když by si na základě tady tohoto měla umřít, tak všechno dobře dopadlo, protože jsi se dostala konečně domů. Rozumíš? Jako, kde Hmm. ješ? Stejně neumřeš, nikdy neumřeš, nikdy, nikdy, Hmm. nikdy. Zase se tu narodíš. Jasně. Zavřeš tyhle oči a otevřeš jiné. Mm, A je to. Je, akorát jak to potom vysvětlit těm rodinám, že jo, to už je potom, no, to už No je... to je zase příběh na delší povídání, to bych ti taky Mm, klidně mohla tady povídat, ale to už je zase mm. na dlouho. Jasně, jasně. Wendy, super, hele, já si myslím, že máme poslední 2 minutky, takže nám to úplně krásně vyšlo, to podstatné si určitě řekla. Jo. A jenom teďka mi ještě řekni v rychlosti, co děláš teda aktuálně, nebo když lidi budou mít nějaký problém, prostě tak, kde se na tebe můžou obrátit a co přesně teda ty s nima řešíš. Či už neděláš nějaké ty, já nevím, meditace vnitřního dítěte a podobně, ale Ne, už je ne, přímo ne. vedeš do té supravodivosti tady tímto směrem, Jo. jo? Pořád si to lidé teda můžou jako koupit tady toto, protože zase respektuju to, že někdo není ve fázi, chce být ten tvůrce, tak OK, takže pořád si na mých stránkách může koupit tyto e-booky, ale Mhm, já už je tím nebudu provázet, mhm, leda by se to fakt po mně nějak extra chtělo, ale co, tak vlastně přivádím lidi právě do toho neodporu i pomocí písma, pomocí supravodivosti, pomocí vlastně těch příběhů všech, které nejenom mé, ale které vlastně jsou už dávno dané a dávno psané, a právě teď nejaktuálnější věc, že jedeme na delfíny a jedeme na Srí Lanku. Takže kdo mhm. chce, se přihlašujte, chybí nám ještě pár lidí, takže by bylo fajn, aby se mohli využít levné letenky. A všechno najdete na mých stránkách www.vendulasmitke.cz nebo vendulakocianova.cz, obojí je stejné.